Míro, druhé semifinále jste vyhráli 1-0. Jak moc jiný to byl zápas než ten úvodní? Hlavně v tom, že se nám nepodařili dát góly, že jo? Protože šance jsme nějaký měli, myslím si, že docela dost, ale bohužel jsme je neproměnili, takže jsme strašně rádi za to vítězství 1-0. Jak je to náročné pro golmana, který vlastně dvě třetiny drží výsledek 1-0? No, náročný, tak náročný je to furt stejně, že jo? Jestli se vede 4-3 nebo do 1-0, je to jedno, je to vždycky o gól. Každý výsledek o gól je vždycky takovej tlak trošku, že jo? Protože opravdu člověk nesmí udělat žádnou chybu. Kdy vám bylo nejhůř? No, trošku mi zatrnulo teď v té poslední třetině, já nevím, 3 minuty, 5 minut dokonce, jak tam vlastně byla ta tyčka. Tam, jak to měl Tomáš Čachocký do prázdný brány tím backendem, tak tam si myslím, že to bylo důležité, že to tam nepadlo. Dokázal byste najít jeden klíčový okamžik toho zápasu? Myslím si, že by to mohla být konec první třetiny hned, kdy jsme ubránili to dlouhé oslabení, vlastně 5minutový, a v tom vlastně 2 minuty 5-3, nebo potom 4-3. Vzpomněl jste si přitom na ten úvodní zápas, kdy to bylo podobné? Tam jste vlastně taky hráli v podobném čase ve třech? No, ani abych pravdu řekl, ne. Já jsem se spíš soustředil na to, co bylo v ten okamžik, takže ani ne. Co myslíte, že může s psychikou i hlavy udělat tento výsledek? Já si myslím, že nic, že to je tým, kde jsou zkušený hráči, kde jsou mladší hráči, bojovníci, takže já si myslím, že oni budou hrát úplně stejně, možná ještě víc nátlakově u nich, protože přeci jenom je tam poženou lidi, plný stadion, takže si myslím, že to tam určitě nebude nic jednoduchého. Vy jste ale v ideální pozici po těch dvou domácích zápasech, vedení 2-0 je perfektní vstup do série. Je perfektní vstup, ale není to konec, že jo? Chybí nám dvě vítězství a prostě musíme hlavy vyhrát, že jo? Tak to je prostě takhle s tím tam jedem a chceme vyhrát třetí zápas, pak uvidíme, co bude dál.